jsem to preklikla, tak toto už je 4. díl, tak můžeme jít na příběh. O můj bože, jsem nevěděla, že to je tvůj. No nevadí. Počkejte, to iba prepnem, aby to netrvalo až tak dlho, kým hľadám nejakých žiakov, no. Už som našla nejakých žiakov. Tak môžeme ísť na príbeh. Hej, ty Nejko, nechceš požičať mobil? Ja za jedno aj nemám. Hoď mu mušu. Tady. Alebo požičať. Všetky máme zapnuté telefóny. Áno, máme. Takže žiaci dávajte pozor. Proste ja to furt nejako preklikujem. Ja to ja som moc veľká toho. Píšte si do zošitov. Jasné? Áno, pane učiteli, nie učiteli, ale badilevi. Dobře, paní učitelka. Píšu učitelka. Co jsi to říkal? Nejsem paní učitelka. Vypadá to tak, jak učitelka angličtiny. A tam ještě dole máte, ale to není moc dobře vidno. Ale byste to viděli. A konečně zvoním. Nevím, to jsem. Počkej. Tady. Díky. Super, nemusela jsem se učit. Já musím jít domů. Můžu s tebou? A jo, prosím. Dobré, zaberem ich iba 5. Yes. Já si, kdo je pomocník? Já ale nebudu. To si fakt dobrá nemá. Dobré. Ne, zajtra budeme čítat. Pane učiteli, ne. Já idem s mojou rodinou zajtra nakupovat, takže ahoj. Čo, ty máš také štěstí? Tak pojďme.
telefon. Počkajte, len to bude trvať, viete. Ešte dlho. Nie. Różowe. Ja, modry. 2. Ej. Hej, ja som Jenejka. Ja taky. Tak ja nemám. No tak to nevadí. Víš co, ja ti dám svůj. Děkuji. Víš čo? To máš. A ďakujem. Počkajte, len pobalím potom. Čo tu je tento bordel. Tak neviem, už kam to mám dať. Nemám rada bordel. Čo máš za kartu? To je a toho. Ja mám ty. Aj to mám, ja. Mám 4 skrinky. 1, 2, 3. Ja to si beru. Dobre. Tak poďme. Počkajte, hej. A urobím, že bude večer a potom bude ráno a potom budú aukciony.